tak máme za sebou 1043 nad Pardubicemi v samostatných nájezdech. Myslíš, že to je ten zápas, od kterého bychom se mohli odrazit k dalším lepším výsledkům? Tak já myslím, že to jsou velice důležitý body pro nás, hlavně ta hra v té třetině byla daleko lepší, prostě začali jsme bojovat a prostě jsme začali hrát tak, jak potřebujeme a takhle prostě se od toho se musíme odrazit a hrát tak v další zápase. Věřili jste po těch dvou třetinách, že by se to ještě mohlo takhle zvrtnout nebo respektive otočit v náš prospěch? Tak my jsme si řekli, že už nemáme co ztratit, no, tak jsme do toho šli naplno, no. Paradoxně nám asi pomohli ty oslabení, jsme ubránili, padali jsme tam do střel, to nás asi nakoplo, no, a potom vlastně nás Pardubice pustili do přesilovky, no, a tím vlastně jsme ten zápas otočili. Jo, je vidět, že vlastně více si věříte, ale první dvě třetiny to tak nějak nefungovalo, čím si to vysvětluješ? Těžko říct, možná Pardubice už to trošku podcenili, už si myslel, že to 3-0, takže vyhrajou, no, my jsme to nezdali, prostě bojovali jsme do konce a potom prostě bylo to znát, že třetinu jsme byli, myslím si, že jsme byli lepší než ty Pardubice. Věřili jste, že nakonec ty nájezdy ulevíme, když na ně došlo? Tak tam už byla taková euforie, že když už jsme dokázali vyrovnat, tak jsme věřili tomu, že to otočíme, a povedlo se. Ivan byl si vyhlášen nejlepším hráčem zápasu. Asi to bylo tím, že si hrál opravdu dobře. Máme za sebou vlastně víceméně výhru, kterou dneska nikdo nečekal, asi po dvou třetinách. Co myslíš, to s námi udělá? Já nevím, no, tak určitě vypadlo to dobře s námi, ale jako nezložili se zbraně, víceméně. Ono, my jsme se snažili od začátku, ale prostě nešlo to, šlapali vodu, ale prostě nešlo nám to, ale naštěstí potom přišly maličkosti, zblokovaná strela, někdo někoho dohrál a přišla presilka, dali jsme první gól a mě mali čo ztratit, no, a bojovali jsme do konce a vyšlo to, no, takže pro nás to je velké pozbuzení, ale čeká nás veľa práce a jsme vděční za každý takovýto zápas, který jsme tak otočili, a doufám, že nás se nakopne ďalej. Já nevím, no, my se skoro jsme soustředili na sebe a pracovali na našich věcech, kterými se budeme připravovat do dalších bojů, vlastně po přestávce a tak, ale to jsem povedal, budeme pracovat na sebe a samozřejmě budeme se snažit přizpůsobit té hře a připravit se na ten Hradec Králové, ale bude to záležet na nás, jak budeme hrát a dodržovat věci. A sám mám toho voláku, jsem tam velakrát byl mimo pozici dneska, ale naše se dobře to dopadlo, takže